Opakování, přímka, bod. Na přímce cvičení 1 přečteme si zadání. Rozhodněte, zda byla nejdříve narýsována přímka, nebo byl nejdříve vyznačen bod. Správnou možnost označte křížkem. Budu prohlížet tento obrázek a budu vybírat z těchto možností. Nejdříve byla narýsována přímka N, a poté vyznačen bod A, další možnost. Nejdříve byl vyznačen bod A a poté narýsovaná přímka N, nelze rozhodnout jako třetí možnost. Tak se na to podívám. Co vyberu? No já vidím, že bod A je narýsován jako kříže. To znamená, že byl asi narýsován dříve a potom byla dorýsovaná přímka N, která tímto bodem prochází. Já vyberu možnost tady, tuhle, prostřední, zelení. Ano, správně jsem to určil. Nejdříve bod A a potom dorýsovaná přímka N, která tímto bodem prochází. Jdeme dál. Možnosti vypadají podobně, jenom jsou tam Jiné názvy, takže si to prohlédnu. Tohle vypadá zase, že? Bylo, na, byla narýsovaná přímka N a na ní byl narýsován bod B, protože je narýsován pouze krátkou čárkou. Takže to by odpovídala, která odpovídala, Tady ta první. Mhm. Nejdříve. Zelený, správně. A podíváme se sem. Možnosti vypadají podobně. No a co bylo dřív? No tak to teda c opravdu nevím. Přímka N a bod C leží každý někde jinde. Takže jestli byla dříve přímka nebo bod, to fakt nevím. To, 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 to mohlo být to, a potom to, nebo to, a to nevím. Nelze rozhodnout. Bude to správně. Je to správně. Takže na tomto cvičení jsem se naučil, co pojmenovávat přímku a odhadovat, co bylo narýsováno dřív. Jestli bod na přímce nebo přímka, která prochází bodem.